Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači. Posloucháte Svobodný vysílač, ať na našem živém streamu nebo na kanále youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Na obou dvou platformách nebo na všech platformách, ať nás ladíte pomocí vašeho notebooku, laptopu, počítače, stolního počítače nebo chytrého mobilního telefonu, na jakékoliv platformě, na jakémkoliv zařízení elektronickém, a zdraví vám přejeme hezký večer a příjemný poslech. Rozumná a věcná celospolečenská debata na téma COVID agendy je brutálně potlačená. Máte jiný názor, kladete nepříjemné všetečné otázky, pochybujete o validitě oficiálních čísel, budete umlčení, dehonestovaní, uřvaní a udupaní agresivními hysteriky. Pokud nejste přesvědčení o tom, že se nacházíme uprostřed morové rány, vládní opatření považujete za přehnaná či zbytečná, jste zkrátka třídní nepřítel a je třeba vás umlčet. Stále více lidí je přesvědčená o tom, že agenda COVID je urychlením procesu nasunování autoritářské globální správy nad většinou planety s cílem unifikovat kontinenty pod jednotnou univerzální moc. Vedle již existující světové banky se tak formuje i světová třídní elita s nevyčerpatelným zdrojem peněz. Peníze se půjčují, aby se museli vracet. Dlužník je tím věřiteli zavázaný a proto musí poslouchat. Hrozba terorismu nezabrala, ekonomická krize nezabrala, mediální masírka migrací vyvolala tuhý odpor, copatá Greta a klimatické ekošílenství také nezabralo. Všechno je moc pomalé a vládcům nad světovými penězi už dochází čas a trpělivost. Všechno se příliš vleče. A proto nastupuje tvrdá drakonická agenda COVID. Ti, kteří nám dnes nutí roušku, jsou přesně ti samí, kteří nás zítra budou nutit, abychom si do sebe nechali píchnout vakcínu konečného řešení. Urychluje se přechod na bezhotovostní platby, bezdotyková řešení chytrých domácností a kancelářských center přes aplikace. Umělá inteligence, 5G satelitní i pozemní vysílače, trasování přes e-roušky, šmírování, odposlouchávání, s kým jsme se setkávali, kde jsme byli a jak dlouho. Před covidem naprosto nemyslitelné. Nyní dnes pro někoho běžná realita. Vše skládá dohromady děsivý scénář digitálního koncentráku, sociálního kreditního systému. Budeš revoltovat proti systému? Vypneme tě. Uvidíme, zda nám dá následný vývoj za pravdu. Tak a já už tady u nás na Svobodném vysílači vítám publicistku Míšu Julišovou. Míšo, vítej, ahoj. Dobrý večer. A blogerku Evu Hrindovou. Evi, jsem rád, že jsi přišla, ahoj. Dobrý večer. Možná úplně na začátku, abychom měli jasno, zeptám se vás obou dámy na vaše stanovisko ohledně agendy COVID-19, protože dnes už máme mnoho informací a stejně jako neznalost zákona neomlouvá, tak ani neznalost informací neomlouvá. Nikdo se dnes už ani nemůže vymlouvat na to, že nic neviděl nebo že nic neví, protože ty informace tady jsou. A kdo chce je vyhledat a může si je vyhledat, tak ten to může udělat. Takže jak přistupujete k agendě, já už ani neříkám o nemocnění přímo, ale primárně k agendě COVID-19. Míša Julišová. Tak samozřejmě nespokojím se jenom s tím, co nám říká propaganda v mainstreamu, ale snažím se získat i jiné informace, nemyslím tím nějaké hoaxy, které tak rádi někteří lidé zmiňují jako nesmyslné, ale různé konkurenční informace, zejména z zahraničního mainstreamu, které jsou třeba ještě trošičku podrobnější nebo jinak vedené. Takže tak. Tam právě dochází k tomu, že i ty pravdivé informace jsou kontaminované polopravdami a pololžimi, aby se jaksi diskreditovala právě ta možnost přístupu k těm informacím, které opravdu za něco stojí. Eva Hrindová, jak ty se na to díváš? No, já si myslím, že je to problém zdravotní, je to problém politický a je to problém mediální. A ten zdravotní problém samozřejmě záleží na tom, jak kdo každý přistupuje ke svému zdraví, jak se zajímá o to, co se děje. To má vliv na to, jakým způsobem lidé na celou agendu reagují. Ten politický problém je v tom, jak politici vyhodnocují ty zdravotní problémy.
problémy a jak je chtějí řešit. A ten mediální problém je v tom, jakým způsobem o tom všem informují média. A to všechno je propletené do jednoho velkého spletence a jehož výsledkem je totální šílenství současné doby, kdy prokazatelná fakta, která lze ověřit na úctyhodných místech, na Státním ústavu zdravotnických informací a podobně, jako by neměla žádnou váhu. To je na tom to nejsmutnější. Eva tady zmínila několik rovin, kterým se postupně budeme věnovat, jak co do dopadů ohledně společenského klimatu, společenské atmosféry nejenom v České republice, ale postihlo to většinu částí toho našeho, my rádi říkáme, civilizovaného světa, ale možná ten civilizovaný svět se chová mnohem hrůzněji než ten svět, který my považujeme za země třetího světa. Tam ta propaganda nemá zas tak až tolik na růžích ústláno, aby unifikovala a sjednocovala ty informace tak, jako se to děje právě v tom euroamerickém prostoru. Nicméně pojďme se věnovat právě té hře propagandy, manipulaci s čísly. Každý den na nás média chrlí číslo kolem 10 tisíc, někdy až 12 tisíc takzvaně nakažených, což v nás má vyvolávat paniku a děsit nás. Ale málo kdo z nás ví, že v takových testech jsou zahrnuté i opakované testy, to znamená duplicity. A samotná pozitivita testu automaticky neznamená nákazu, natož pak přímo samotné onemocnění. Můžeme prohlásit, že zhruba 90% pozitivně testovaných lidí vůbec nic není a nemohou proto být počítaní mezi nemocné. Míša Julišová. No samozřejmě, přesně to, co jak říkáš, Vítku, tak to je. Navíc i dle oficiálních zdrojů 80% z lidí, kterým by šlo test pozitivně, jsou údajně zcela bezpříznakoví. A ze 100 lidí pozitivních jenom jeden člověk se dostane do nemocnice a z těch, kteří se dostanou do nemocnice a jsou ve vážném stavu, jeden člověk z pěti zemře. Jo? Takže tohle toto jsou oficiální údaje. Mně chybí třeba v rámci té propagandy nějaké srovnání. Propaganda nás soustavně straší a krmí nás těma nejhrůznějšíma zvěstma. Ano, uvádí, maximalizuje každý den ta čísla, maximalizuje počet zemřelých, ale aby uvedla srovnání, kolik lidí se uzdravilo, kolik lidí z těch pozitivních je skutečně nemocných, kolik je ve vážném stavu, kolik z těch, kteří jsou ve vážném stavu, zemřou. Tohle toto se samozřejmě dá zjistit, ale musí člověk trošičku zapátrat. Není to jednoduché, jo? Takže prostě ano, vina na straně médií, která, vnímám to jako bulvár a snaží se záměrně ten veřejný prostor zahltit tady tím negativismem a strašením. To není dobré. Míša tady zmínila jednu skutečnost a to je ta, že COVID-19 je jednou z mnoha mutací koronaviru, které má mnoho z nás lidí v našem lidském těle řadu let v řádu pár proteinů. Laicky to můžeme přirovnat ke drobkům toho viru a ty PCR testy nacházejí přítomnost RNA toho viru v našem těle, což neznamená automaticky, že jsme nemocní. Představuje třeba tohle další z řady marketingových chytáků, Eva Hrindová? No, tak samozřejmě média využívají cokoliv, co jim jednoduše řečeno zvedne sledovanost. Média i v minulosti už se prokázala jako zcela neobjektivní a to, co tam zásadně chybí, je nějaká morálka, nějaká profesionalita a je to vlastně vidět i teď. Já bych řekla, že vlastně my tady zažíváme jakési vyhřeznutí dlouhodobých krizí. Jedna z nich je ta krize zdravotnictví, ale je to taky krize médií, která se projevuje právě tím, že sahají k těm nejnižším způsobům, jak si zvyšovat sledovanost, jak si zvyšovat čtenost a to je právě vidět na tom, jakým způsobem oni manipulují s informacemi a vůbec se u toho nestydí a vůbec ty informace, které oni zkreslujou, jsou samozřejmě veřejně dostupné, jsou dohledatelné na oficiálních místech, na stránkách ministerstva zdravotnictví, na různých statistických úřadech a podobně a oni přesto všechno to neustále takto zkreslují a věří tomu, že ta emoce toho strachu těm lidem vypne mozek a budou je nadále číst a nadále je budou brát jako vážně. A nejhorší na tom samozřejmě je ten fakt, že jim to vychází.
Takže... Abychom to lacině nesváděli pouze na média, ale možná bychom to měli rozšířit i na tu rovinu, anebo do té sféry politické, části politického spektra, i části zdravotnického personálu, lékařských kapacit, epidemiologů a tak dále, kteří rádi straší jménem Jaroslava Flegra, který chce vidět už, nebo téměř chce vidět mrazáky s mrtvolami na ulicích. Míšo, myslíš, že právě to je další aspekt, kterým v podstatě se propojuje, zastřešuje ten hysterický strach a obavy právě z koronaviru? Míša Julišová. Tak samozřejmě existuje tady určitý politický střet v tomhle. Můžeme vidět například, když už si jmenoval pana profesora Flegra, on je veliký zastánce demobloku, že to všichni víme. To znamená, že ta jeho ostrá kritika, tady to jeho to šíření těch katastrofických zvěstí, to je kromě jiného i určitý politický boj. Jo? On vlastně takhle bojuje s vládou toho Andreje Babiše a snaží se vlastně dopomoct k jejímu svržení. Jo? Takže tam není pouze zájem o zdraví podle mého názoru, ale jsou tam i určité jiné vlivy z jeho strany. Mě potom zajímá ještě jedna věc. Například 20. dubna museli všechny země od WHO přejmout naprosto specifickou jednotnou metodiku evidence lidí, kteří jsou pozitivní nebo kteří zemřeli na covid nebo s covidem. A to znění to samo o sobě už je velice alibistické. Tak já třeba přečtu ohledně toho úmrtí. Tak to znění je: celkový počet úmrtí osob s onemocněním COVID-19 zahrnuje všechna úmrtí osob, které byly pozitivně testovány na COVID-19 metodou PCR, bez ohledu na to, jaké byly příčiny jejich úmrtí. No tak, co to je tohle? To je jako seriózní informace? Jak bez ohledu na to, jaké byly příčiny úmrtí? Tak když jsou započítány jako úmrtí na COVID-19, tak tam nemůže být nějaká poznámka bez ohledu na jaké byly příčiny úmrtí. Tam přece buď je příčina COVID, anebo je nějaká jiná příčina. Toto jako je, a to samé je s hospitalizovanými. Jo? To samé bez ohledu na důvody hospitalizace, ti, co jsou pozitivní s COVIDem, jsou uvedení, jako já to teda přečtu doslovně, aktuální počet hospitalizovaných osob s laboratorně prokázaným onemocněním COVID-19 dle průběžného hlášení nemocnic bez ohledu na důvody hospitalizace. Takže zase, co to je za seriózní tohle toto informaci? Tak buď to byli hospitalizovaní z důvodu toho, že mají COVID-19, mají nějakou jinou nemoc a kromě jiného zjistili, že jsou pozitivní na COVID-19. To je takové nejednoznačné, prostě neseriózní. A pokud z těchto neseriózních dat mají vzejít nějaké seriózní statistiky, tak já tam mám velký otazník u toho. Prostě podivně. Já ano, můžu k tomu něco? Určitě. Já samozřejmě sleduju argumentaci jak zastánců, tak odpůrců tady tohoto koronavirového šílení. A oni velmi často, ti zastánci, apelují nebo kritizují lidi. Vy neumíte matematiku, vy si neumíte udělat grafy, neumíte číst v grafech, jste úplně tupí, máte nízké IQ. Ale tak to přece vůbec není. Tady Míša Julišová to řekla a těch důkazů k tomu, že jsou ty čísla, které se dosazují do těch grafů, velmi nepřesná, velmi s různou metodikou v různých zemích, tak ty výsledné grafy, když je správně nakreslíte, ale pracujete s falešnými čísly, tak nemají přece žádnou hodnotu. To je přesně ono, protože když srovnáme COVID-19 s chřipkovými epidemiemi, tak je zajímavé, že pozitivitu na chřipkový virus u zdravých lidí nikdo nezjišťuje tento rok. Nikdy. Ty statistiky úplně vymizely. Přesně, a kdybychom teď všichni se nechali hromadně testovat na přítomnost nějakého jiného chřipkového viru, tak by ho našli také v 10 000 testech denně, úplně stejně jako u COVIDu. Prostě veškerá agenda a marketing se zaměřuje na nacházení přítomnosti jednoho jediného viru z tisíců ostatních virů, které máme v lidském těle. Upozorňuje se třeba na tohle v řadách odborné lékařské veřejnosti. Míša Julišová. Já jsem nic takového v podstatě neslyšela, jenom od některých lékařů, kteří byli okamžitě znevěrohodnění a bylo prohlášeno, že jsou neseriózní, že tomu nerozumí, že do toho nemohou zasahovat. Zajímavé, že třeba pana Flegra, teda všichni tady ti koronahysterici vnímají jako naprosto seriózního, ač on je nelékař,
zaměstnanec Národního muzea, ale vnímají ho jako naprosto seriózního, ale ostatní lékaře, kteří přistoupili právě kriticky k této agendě a upozornili na nesrovnalosti. Nikdo nekritizuje, že virus neexistuje, to je nesmysl, ale že tam jsou nějaké nesrovnalosti, ano. Něco bizarního, neseriózní informace, že toto je třeba zohlednit, protože potom se dostaneme k těm šíleným číslům, jo, kterým jsme se dostali i s chřipkou, i s rýmou. Kdyby takhle začali sledovat rýmu, no tak to už je moribundus tady. To už jsme se museli zbláznit, jo. No a kdo vznesl nějakou kritickou námitku, okamžitě je prostě smeten z cesty. To přece není normální tohleto. No a Eva Hrindová? Já bych těm lékařům, protože samozřejmě sleduju názory lékařů, jejich v médiích dostupno mnoho. Vybírám si názory lékařů, byť s nimi nesouhlasím ve všem, protože já samozřejmě se zabývám alternativní medicínou a nemyslím si, že je dobré se nechat očkovat na chřipku, ale to je jiný příběh. Takže nesouhlasím s nimi ve všem, ale naprosto důvěřuju těm, kteří opravdu vykonávají akutní medicínu v nemocnicích a denně jim projdou rukama velké množství lidí, kteří jsou nakaženi různými infekcemi a mají akutní respirační nemoci. Takže lékaři z pneumologií, lékaři z oddělení ARO, z IPEC a podobně, revmatologové, jo, a tak dále. A tito lékaři všichni mluví stejnou řečí. Od jara máme už dostatek poznatků a všichni tito lékaři, včetně třeba pana primáře Balíka, nevím teďka konkrétně v které pražské nemocnice, tak ti všichni říkají, že projevy COVID-19 jsou naprosto srovnatelné a běžné s projevy jakékoliv jiné respirační nemoci vyvolané viry, koronaviry známými. Jsou tam některé malé drobné odlišnosti, ale není to nic, co by oni nebyli schopni zvládnout. A výhodou, nebo jakousi výhodou tady této nemoci, a na to oni neustále upozorňují, ale nikdo se tím nezabývá, tady tím jejím upozorněním. Oni upozorňují na to, že výhody této nemoci jsou ty, že nenapadají normálně zdravé lidi a děti. Koronavirus nenapadá normálně zdravé lidi, ani nenapadá děti. Samozřejmě výjimky jsou, ale to jsou lidi, kteří jsou třeba extrémně oslabeni chemoterapií nebo nějakými takovými to současnými léčbami. Takže chřipka takto míru milovná není. Chřipka si nevybírá, jo, takže já nechápu, že tady armáda prostě zkušených odborníků, naprosto mainstreamových, významných, jasně říká, že to není žádná hrůza. Ten primář Balík jasně řekl, že to, co zdravotnictví ublíží nejvíce, je, když se zavřou školy. A vláda zavřela školy. To jsou právě ty informace, které namítají ti covidoví alarmisté. A to je ta skutečnost, že průběh onemocnění COVID-19, tak ty příznaky jsou mnohem agresivnější u některých jedinců, než u standardního chřipkového onemocnění. Co by si namítala třeba na tohle, Evi? To není pravda. Samozřejmě a mnozí ti lékaři to jasně řekli, že právě ty projevy jsou úplně stejné. V mnoha případech ta chřipka je mnohem vážnější nebo vytváří mnohem horší projevy a ten koronavirus není tak silný. Ale samozřejmě, jestliže je někdo opravdu dlouhodobě oslabený, má několik různých nemocí, je v podstatě jenom na práškách a má imunitu svoji vlastní úplně vyřazenou z provozu, tak ten virus samozřejmě se mnohem rychleji množí a může otevřít dveře bakteriální infekci, zápalům plic a podobně. A v situaci, kdy antibiotika už dneska spousta lidí je na ně rezistentní, tak to jsou vážné komplikace, které se špatně řeší. Ale ta nemoc těmi projevy nijak nevybočuje, nevybočuje z toho, jak známe běžné respirační nemoci. Tím neříkám, že běžná respirační nemoc není vážná. Samozřejmě, že vážná je. Chřipka je velmi vážná nemoc. Pro mnoho lidí může být smrtelná. Ale, jak řekla jedna lékařka,
i virus rýmy, obyčejný virus rýmy, může některým jedincům způsobit smrt. A takové případy se běžně dějí v České republice. Míša Julišová, asi se shodneme všichni na tom, že COVID se izoluje a vyjímá v médiích jako jediné onemocnění a cíleně se nezasazuje do kontextu v poměru s ostatními chorobami, s ostatními infekčními respiračními onemocněními. Máme tu prostě COVID a nic jiného. Ostatní nemoci jakoby úplně zmizely. Musíme trpělivě vysvětlovat, že v poměru k ostatním onemocněním je vliv COVIDu na počet zemřelých skutečně marginální. Další věcí je úmrtnost. Oficiální výklad ministerstva zahradnictví, já už neříkám zdravotnictví, ale zahradnictví, je, že se za oběť COVIDu považuje každý pozitivně testovaný zemřelý. Já nevím, kdo z vás to tady zmínil, jestli Míša nebo Eva. Ať byla příčina jeho smrti jakákoliv. To znamená, že když zemře člověk při autonehodě anebo spáchá sebevraždu, ale předtím jste byli pozitivně testovaní na COVID-19, tak příčina smrti není autonehoda nebo sebevražda, ale je to COVID. Takto se uměle navyšuje číslo statistik, kdy všichni zemřelí umírají pouze a jenom výhradně s COVIDem. To je další marketingový chyták kolem mé vyhrocené paniky. Míša Julišová. No ano, tak pokud tímhle způsobem, já doufám, že snad do toho nepřipočítávají lidi, kteří zahynuli při dopravní nehodě a byli pozitivní na COVID, jo. Nicméně, jasně, sarkazmus, chápu, sarkazmus je velice, velice šikovný tady v tomto případě. Ale ano, to znění je takhle bez ohledu na to, jaké byly příčiny jejich úmrtí. To je velmi alibistické tohleto. To na mě to působí neseriózně, já si nemůžu pomoct. A navíc tahle ta metodika evidence těch zemřelých a pozitivních je speciálně jenom pro COVID-19. Jo. Pro v jiných nemocech, v jiných infekčních to neplatí. To se takhle neeviduje v tomto smyslu. Jako proč? Proč? A nejabsurdnější je, když vlastně koronahysterici argumentují nižšími čísly úmrtí na chřipku, která se eviduje skutečně úmrtí přímo na chřipku a samozřejmě ta chřipka způsobuje různé další respirační onemocnění, na které lidi následně pak také umírají a ty oni už do toho nezapočítávají. Ale v případě COVIDu započítávají všechny nemoci. Takže zase srovnávají jabka s hruškama a není to úplně fér. Neseriózní, ano. Navíc nedochází k následným pitvám zemřelých pacientů, což potvrzuje i Roman Primula, který nechce, aby těla byla pitvaná a aby se i hned spálila v krematoriích. A nepřišlo se zřejmě na skutečnou chorobu, na kterou daný pacient zemřel. Snaží se tím maskovat stopy. V kriminalistickém žargonu nebo hantýrce se to nazývá zametání stop. Míša Julišová. No to už jsou samozřejmě domněnky, ale prostě působí to tak, jo. Když k tomu přičtu všechny ty ostatní neseriózní zvěstky, když vezmu i v úvahu ty PCR testy. Já jsem četla v Echo 24 poměrně odborný text. Echo 24 je známý mainstream, to není žádný hoax. Já nezdílím hoaxy, já sdílím jedině solidní odkazy. No tak tam bylo poměrně poctivě rozepsáno odborně, že 40% PCR testů jsou nespolehlivé. 40%. No tak. A jak chcete potom dělat nějaké spolehlivá data z takto nespolehlivých testů? To je absurdní. To prostě není možné. No, tak ono totiž vůbec je nesmysl testování zdravých lidí bez příznaků, že? Měli by se testovat, jako to bylo v minulosti vždy běžné, ale já si myslím, že když někdo onemocněl na chřipku, tak ani ho nebylo potřeba testovat a prostě se léčil nějakým způsobem a vyléčil se. Nikdy se to takto jako nesledovalo. A teď najednou tady prstí hrabeme, aby jsme vyhrabali důkaz, že to všechno způsobuje koronavirus. A když se vrátím ještě k tomu zametání stop, já si nemyslím úplně, přesně souhlasím s tím, že to jsou domněnky, ke kterým bych se moc ani nevyjadřovala, protože taky nemám ráda různé konspirace a podobně.
ale celé to na mě působí tak, že je potřeba za každou cenu vyvolat dojem ve společnosti, že tady máme šílený smrtící vir a proto musíme ty těla pálit, aby náhodou někoho neinfikovala, nemůžeme je pitvat, aby se nenakazili patologové a celé to má jenom dotvářet tu kulisu toho, že je tady smrtící vir, ale problém pro politiky je v tom, že od toho jara spousta lidí se už s tímto virem potkala, ať už zprostředkovaně nebo napřímo, a jasně vidí, že to žádný smrtící vir není. A to je problém. Našimi příjemnými společnicemi, které nás provází dnešním večerním vysíláním Svobodného vysílače, jsou publicistka Míša Julišová a blogerka Eva Hrindová. Od mikrofonu vás také zdraví Vítek. Písnička je na cestě a po ní se podíváme na další aspekty korona hysterčení. Zůstaňte s námi, hezký večer. Máme po písničce, vítáme vás tu opět zpátky. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a spolu se mnou jsou tu příjemné dámy, publicistka Míša Julišová a blogerka Eva Hrindová. My vás zdravíme ze Svobodného vysílače, vítáme vás u našeho vysílání. Podle údajů Českého statistického úřadu za každých 9 měsíců zemře v průměru v České republice 80 až 90 tisíc lidí. Každý den v průměru 300 lidí. Hovoříme o klidovém stavu, podotýkám. Každý den podle oficiálních čísel Českého statistického úřadu zemře 300 lidí. A teď, kdybychom prohlásili k těm hysterickým, zdeptaným, vystrašeným troskám, kterým se nejlépe vládne, že každý den v době koronaviru zemře 300 lidí. Za 10 dní jich zemře 3000, za jeden měsíc, to znamená krát 3, 30, 9 tisíc lidí. Tak by vypuklo takové hysterické peklo, takový bugr a řev, že si to ani nedokážeme představit. Takže to oficiální číslo, že s covidem zemřelo přes, nevím, 2000 lidí, je v takovém měřítku opravdu marginální, a to ještě většina z těch lidí zemřelo na jinou chorobu než na covid. Byli pouze pozitivně testovaní, ale nebyli ani pitvaní mimochodem. Takže to číslo s covidem je daleko menší, ale třeba i takto se manipuluje s těmi čísly, s těmi grafy, o kterých jsme se bavili na začátku. Míša Julišová. Ano, já jsem se dívala na nějaké statistiky z ministerstva zdravotnictví a opravdu bylo to tam někdy až do nějakého 36. týdne, nebylo zvýšené úmrtí v tomto roce oproti minulým rokům, naopak oproti loňskému roku to bylo snížené. Nicméně v tomto smyslu by mě zajímalo, pokud denně zemře průměrně 300 lidí, samozřejmě je to rozdílné v různém tom období, teďka máme podzim, tak pokud uvádějí, že třeba dnes zemřelo na covid 50 lidí, tak tady bych chtěla vidět srovnání. Jestli ten den opravdu zemřelo o 50 lidí více, než je dlouhodobý průměr pro toto období na tento den. To přece lze zjistit. Jestli 20. října loňského, předloňského a předloňského roku, kolik ten den zemřelo lidí a kolik to bylo letos. Pokud je tam o 50 lidí víc, jasně, opravdu jsou to oběti čistě covidu. Pokud tam bude stejný počet, tak toto už je o hodně zajímavější. Buď teda zemřelo o 50 lidí méně než v uplynulé sezóny, a nebo umřelo stejně jako loni a předloni. V tom případě nemohou, je to celé zase neseriózní, jo. No protože rozumíte, jak to myslím, jo. To je důležité. No. Já bych k tomu doplnila ještě jednu věc, že samozřejmě na jaře a na podzim ta křivka celkové úmrtnosti, kde se nezohledňuje ani příčiny, prostě jenom počty, tak ta křivka té celkové úmrtnosti na jaře a na podzim v každé zemi vyletí nahoru. Je to běžná standardní věc, která souvisí se změnou ročního období. Na jaře je to, protože ten organismus je vyčerpaný po zimě a spousta lidí prostě umírá na jaře, ti, kteří jsou dlouhodobě nemocní a podobně. Tak to prostě je na světě zařízeno a na podzim zase nás oslabuje ochlazení, plískanice, stmívání, deprese a tak dále a tak dále. Takže to jsou standardní věci. Co se stalo třeba ve Švédsku, že tam opravdu na jaře ten graf té úmrtnosti vyskočil nad rámec toho průměru?
To je nepopiratelná věc a je to samozřejmě jeden z hlavních argumentů všech koronahysteriků. Ale když se podíváme na graf, který pokračuje samozřejmě v postupu času dále a dále, tak v současné době poslední období mají křivku úmrtnosti hrubě pod průměrem, což v konečném důsledku asi dá na konci roku výsledek, že ty průměrné hodnoty úmrtí roční budou stejný jako každý jiný rok. Prostě ty lidi, kteří umřeli na jaře, neumřou nyní na podzim. Jenom se to přeskupilo jinak v tom ročním období, v tom roku. A ty křivky v jednotlivých zemích jsou podobné. Já jsem se dívala na Euromomo, což je vlastně přehled úmrtí některých západních zemí, my tam v tom nejsme, ani některé země východního bloku tam nejsou. To je skvělé, že to zmiňuješ, jsem velmi rád, že to zmiňuješ, protože to taky řešíme s dalším hostem Euromomo, přesně tak. A já teď aktuální informace teda nemám, ale dívala jsem se někdy na konci léta a bylo to tam krásně vidět. V některých zemích vůbec ta křivka na jaře nevyskočila nahoru a tam, kde vyskočila nahoru, tak v létě a na začátku podzimu ta křivka šla hrubě pod ten průměr, takže se to jakoby začalo srovnávat. Já vím, že je to hloupé takhle mluvit o tom, o úmrtích lidí, za každým tím úmrtím je jeden konkrétní lidský příběh, ale myslím si, že takhle démonizovat smrt člověka, smrt patří k životu, s tím nic neuděláme a je to jeden aspekt celé té věci, že ta západní společnost jakoby se vzdálila od přijetí té smrti jako od něčeho přirozeného a existuje tady, je to vidět u všech těch koronahysteriků, jakoby nárok na zdraví a na to neumřít měl být jaksi garantovaný vládou nebo státem nebo já nevím kým. Jo. Míša Julišová, Míšo, myslíš si, že právě ta švédská cesta byla progresivnější v tom postupu proti viru a onemocnění nákaze COVID-19? Byť to slovo progresivní nemám rád, protože většinou je spojované s těmi levičáckými organizacemi typu Antifa, Black Lives Matter a tak dále, ale progresivnější v tom postupu, jakým způsobem Švédové přistoupili k tomu COVID-19? Nevím, tohle bych jako nechtěla srovnávat, protože konkrétně s tím Švédskem uvidíme ještě právě, jak říkala Eva, až na konci roku, jak tam vyjdou ty průměry. Ale zase ještě bych se vrátila k tomu, co jsem říkala. Pokud tady všichni furt vykřikují, že 50 lidí dnes zemřelo na COVID, tak bych chtěla porovnat, jestli ten samý den, dejme tomu 20. října, loňského roku zemřelo o 50 lidí méně. A nebo jestli ten průměr je plus minus podobný. Z 20. října loni, předloni, předpředloni. Jo? A toto srovnání chybí. Já bych to strašně moc chtěla najít a nemůžu to totiž dohledat. Už jsem to hledala poměrně dlouho a nemůžu tady to ty denní, jo? Možná se to někde ano, dá denní najít. Statistiky. Denní statistiky. To je důležitý, jo? Protože pokud tam nebude o 50 lidí víc, no tak ty lidi prostě zemřeli a kromě jiného byli i pozitivní na COVID. Jo. Možná, milí posluchači, pokud třeba vy se dostanete k podobným datům a odkazům, tak nám to zašlete v rámci komentářů na YouTube pod tímto pořadem a budeme rádi za vaše připomínky, náměty, postřehy. Samozřejmě ty vulgární a útočné budeme mazat nemilosrdně, protože my to děláme, protože chceme přinášet informace, pídíme se po informacích a rozhodně se nenecháme nějakým způsobem nadávat, protože od toho tady opravdu nejsme a věřím, že i přátelští posluchači to pochopí. Ale ohledně těch manipulací s čísly, tak já jenom třeba zmíním takovou věc, na základě které bych chtěl ilustrovat a vykreslit, jak se s těmi čísly manipuluje. Třeba u městečka, ve kterém jsem se narodil, je křižovatka a každý rok tam nabourá v průměru jeden kamion a jeden rok tam nabourali kamiony dva. Hádejte, co se psalo v místních novinách. Velkým tučním nadpisem křižovatka smrti. Nárůst dopravních nehod o 100% za rok. To vypadá jako kdyby tam byla jatka, bouračky každý den, krev všude a tak dále. Ale ve skutečnosti ano, byl tam nárůst o 100%, protože místo jednoho kamionu ročně tam nabourali kamiony dva za rok. A takto se dá mediálně velmi obratně manipulovat
kouzlit a čarovat s čísly. Nicméně, Míšo, ještě lidé se pozastavují nad situací, která se odehrává v první polovině tohoto roku v italském Bergamu, což bychom si měli objasnit, protože ty to máš navíc ověřené z oficiálních grafů, statistik a údajů z místních zdrojů. Bylo tam takové inferno, jak se dnes mnozí domnívají? To Bergamo konkrétně, ano, tam to bylo vlastně, to je úplně oblast v Itálii, kde je nejvyšší průměrný věk obyvatel z celé Itálie. A navíc na podzim tam proběhla taková velikánská akce očkování proti chřipce zdarma. Tehdy se nechalo naočkovat asi 141 tisíc seniorů nad 65 let a lidé, kteří byli nemocní s kardiovaskulárním onemocněním, chopen, cukrovka a tak dále. Jo. Takže tito všichni lidé se nechali na podzim 2019 naočkovat. No a zřejmě nějakým způsobem to mělo vliv na to, že jejich imunita tím očkováním, samozřejmě jako po každém očkování, je taková trošičku oslabená. A dočetla jsem se v italském mainstreamu, že výzkum ukázal, že vakcinace zvýšila riziko o 36% nákazy covidem. Jo, takže ne vždycky to očkování proti chřipce zřejmě je užitečné, jo, to konkrétně v této oblasti Bergama se to ukázalo jako dost problematické pro ty starší. Já to nazývám vakcína konečného řešení v rámci té AstraZeneca a další pharma, big pharma korporací, které se už těší a jsou nadržené na to, až budou mít patentované to zlaté vejce jejich zisků a nekonečných zisků farmaceutických, to znamená vakcíny proti COVID-19, která i co přiznávají ty největší farma společnosti, tak je maximálně 50%. Nikdy to není 100%. Takže vůbec to nemá jakési odůvodnění. Ano, ještě Míšo? Nebo Evo, ty ses narychovala, Evo. Já bych ráda ještě to doplnila, to s tím naprosto souhlasím. Další faktory, které tam hrály roli, tak byla velká panika, že opravdu ty média tam vyvolaly paniku, protože to byla první oblast, kde se objevil covid vlastně po Číně. Takže tam byla velká mediální panika, lidé s každým příznakem se navalili do nemocnic, ti to tam samozřejmě nezvládali a to mělo velký vliv na to, jakým způsobem to zdravotnictví k tomu přistoupilo. A třetí faktor, nebo poslední faktor, který se přehlíží, ale už odborná veřejnost o něm, dokonce i Evropská unie přijala nějaká opatření na to, aby se to řešilo. Jižní země, primárně Španělsko, Itálie, Řecko, to jsou země, kde se ve velkém, opravdu ve velkém, to my si vůbec neumíme představit, užívala antibiotika. Tam antibiotika nebyla na lékařský předpis, vy jste si mohl antibiotika koupit kdekoliv, jako v drogérii, na benzince a podobně. A projevuje si to tím, že tam je velmi nízká nebo velmi velká rezistence lidí na antibiotikovou léčbu. A samozřejmě ten covid, ten virus se chová tak, že oslabí celkový organismus a rozjedou se mu tam bakteriální infekce a pak je potřeba nasadit antibiotika a ty nezabírají. Takže to je třetí faktor, který vlastně přispěl k tomu, že v tom Bergamu skutečně byla lokální epidemie, ale zase, když se podíváte na celkové čísla úmrtnosti v Itálii, tak v průměru ta Itálie nějak nevybočuje. Jo, tam opravdu se to dělo jenom lokálně na tom severu, v tom Bergamu. Ano. COVID bývá často srovnávaný s daleko smrtelnějšími chorobami jako rakovina nebo infarkt, případně obezita, na kterou umírá v poměru s covidem daleko více lidí, což je sice pravda, ale tyto choroby nejsou nakažlivé, nepřenositelné, takže být v jednom kupé ve vlaku třeba s člověkem s onkologickým onemocněním nebo s obézními lidmi a na druhou stranu s cestujícím s covid pozitivním roznašečem je asi něco jiného. Jak byste argumentovali na tohle, Míša Julišová? No tak samozřejmě, že infekční nemoci tady by vždycky byly, jsou a pravděpodobně i budou. Jo? Takže to není tak, že nějak vymítíme covid teďkom a hurá, už máme na dosmrti vyhráno. Jo? To asi takhle nefunguje. Navíc jsou tady mnohem horší nemoci, například takový cytomegalovirus nebo EB viry, které způsobují známou mononukleózu a kterou je například promořena celá populace, zhruba 50 až 80 % populace.
který způsobuje stejné, neli horší následky, o ten cytomegalovirus konkrétně. Takže kdybychom třeba udělali takovouhle paniku kolem toho cytomegaloviru, tak můžeme vytvořit mnohem větší epidemii, jo? Mnohem větší strach. Ale lidi ani nevědí tady o tom cytomegaloviru, ani to netuší, jo, co to všechno. No. Ale já teda bych ještě to reagovala na ten dotaz a doplnila Míšu. To je samozřejmě argument mnoha lidí, že rakovinu přece nemůžu chytit ve vlaku nebo v divadle, nebo já nevím kde všude. To je pravda. Ale samozřejmě tyhle chronická onemocnění, civilizační nemoci, které tady máme a jejíž nárůst je opravdu extrémní, tak oslabují ty lidi, oni jsou mnohem náchylní k těm infekcím a dále je šíří. Takže tvářit se, že diabetici, prostě lidi, kteří trpí morbidní obezitou, nejsou nebezpečím pro tu společnost, že to je jenom jejich problém, je trošku pokrytecké, protože oni vlastně narušují tu přirozenou imunitu té společnosti a je potřeba ten problém s nárůstem těchto nemocí řešit, nebo dopadneme všichni jako špatně. Takže je to sice pravda, že oni přímo jako rakovinu není infekční ani cukrovka, ale tito lidé jsou oslabení a mohou dále infekce přenášet a šířit. Ano. Publicistka Míša Julišová a blogerka Eva Hrindová jsou stále našimi příjemnými společnicemi hosty na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a po písničce přejdeme k další části našeho rozhovoru, ve které se zaměříme a zamyslíme nad tím, co covid hysterie provádí s naší společností. Společenské klima, společenská hysterie. Hezký večer, příjemný poslech. Posloucháte Svobodný vysílač, písnička je za námi, zdravím vás tu opět, od mikrofonu vás zdraví Vítek, spolu se mnou je tu publicistka Míša Julišová a blogerka Eva Hrindová. Povídáme si o koronahysterii, nebo respektive agendě COVID. Do tohoto okamžiku jsme si povídali o manipulacích s čísly, o mediálním marketingu, manipulaci a hrou s čísly, sociálním inženýrství, o tom, jak vystrašit, zdeptat lidi, poštvat je proti sobě, sfašizovat společnost. A ve druhé části nebo v této části rozhovoru se pojďme právě podívat a tak trochu se zamyslet nad tím, co COVID agenda provádí s naší společností. Myslíte si, že stejně jako před 11. zářím 2001, tak ani po COVIDu, pokud vůbec ty vlny skončí, o čem se dá velmi silně pochybovat, tak západní civilizace tak, jak ji známe dnes, už nikdy nebude stejná, že projde jakýmsi kataklizmatem, proměnou, která oddělí ty zdeptané, vystrašené trosky od těch sebevědomých, zdravě uvažujících jedinců. Míša Julišová. No ano, působí to tak. Ten strach, ta hysterie, stres, který se šíří ve společnosti, prostřednictvím teda toho, že lidé soustavně poslouchají propagandu, která je straší, tak to samozřejmě má vliv nejen na jejich zdraví, ale i na jejich sociální postavení. Jo. Teďko, jestli nám přijde další lockdown, tak co to znamená? No zase spousta lidí se ocitne na sociálním dnu. Jo. Někteří ekonomové už říkají, že na jaře odhadují nezaměstnanost kolem 15%. To znamená poměrně velký číslo oproti tomuto. Takže tady není to problém, ta koronahysterie, koronaagenda, jenom zdravotní, ale teda politický, sociální, společenský, kulturní a tak dále. To jsou vlastně postihne všechny oblasti, všechny levely společnosti. Jo. Takže ten stres tady není jenom z obavy o zdraví, ale z obavy o zaměstnání. Jo. O tom, jak dopadnou vklady, jo, těch lidí, protože spousta lidí je takových drobných středatelů, že jo, střední a nižší střední třída. Na tuto obvykle dopadne nejhůř takováhle opatření. Ne každý má kompenzace od vlády, zejména zaměstnanci, tak ti moc těch kompenzací opravdu nemají. Takže toto. Eva Hrindová, myslíš, Evi, že tyto aspekty, které jmenovala Míša, se slévají u lidí dohromady a tím zrůstá agresivita ve směru k těm, kteří kladou legitimní a všetečné otázky, odmítající právě tu státní propagandu, ne státní, ale státní propagandu z pozice tady těch opatření a různých lockdownů a dalších věcí? Samozřejmě, tady ty psychologické aspekty všeho prostupujícího strachu jsou nezměrné. Jistě každý z posluchačů zažil nějaký konflikt v rodině, mezi přáteli, v zaměstnání.
ten COVID nebo ten koronavir se stal jakýmsi katalyzátorem a díky němu vyhřezlo spoustu konfliktů, které byly jaksi u ledu. Já sama upozorňuji na problematiku se zdravotnictvím dlouhodobě od roku, já nevím, od roku 2015, možná i dřív. A nikdy se to nesetkalo s nějakým velkým zájmem, nebo spousta lidí mě tak brala, říká, no tak ona, ta Eva Hrindová, ona se tak postavila proti tomu islámu nebo proti migraci, tak ji odpustíme to, že tady si dovoluje kritizovat očkování nebo brání ženy, které si dovolili porodit doma domácím porodem. Ale teď to všechno, tady ty rozpory vyplavaly nahoru a rozdělují tu společnost úplně podle jiných kritérií. Jo? Dřív tady existovalo takové jednoduché rozdělení na vlastence a sluníčkáře. A do jisté míry to rozdělení skutečně se takhle dalo používat. Ale teď těch rozdělujících faktorů je mnohem více. A já ten nejzákladnější faktor vidím v tom, že na jedné straně stojí lidi, kteří si uvědomují, že i zdraví jako takové je věcí každého jednotlivce. Že opravdu neexistuje žádná síla, která by vám zařídila, že budete zdraví. A zároveň tito lidé si uvědomují, že svoboda je to, co potřebují k tomu, aby byli zdraví, odolní a aby mohli fungovat v té společnosti. A to je jedna taková vydělující se skupina a proti této skupině stojí mnohé další, které se různě přelévají a neřekla bych, že lidi, kteří teďka jsou vyděšení a vystrašení, jsou lidi, kteří odmítají svobodu. Oni jsou prostě tak vystrašení, že mají vypnuté veškeré racionální uvažování. A ty kontrolky a hlavně. Všechny ty kontrolky a je velmi těžké s nimi vůbec diskutovat, ale já je ani neodsuzuju, protože ten tlak, ta mediální propaganda, to působení těch různých morálních autorit je tak silné, že se tomu nelze ani úplně divit. Eva Hrindová tady zmínila, Míšo, ty hloubené zákopy, které se hloubí podle jiných kritérií a měřítek, než co jsme byli zvyklí před nástupem covido šílenství. A jedním z těch kritérií je obava, respektive námitka nám, co rozporujeme a nesouhlasíme s primulizací společnosti, s fašizací společnosti, že je to v podstatě jeden z nástrojů demobloku, kterým si prosazuje možnost sesazení vlády Andreje Babiše a tím v podstatě jakoby musíme souhlasit s tím, co Roman Prymula nám přikazuje, co máme dělat v rámci těch jeho pokynů. Jak by ses na to dívala z tohoto pohledu? No, to je samozřejmě velice šikovně podstrčené zjednodušení. Velice šikovně podstrčené zjednodušení, kdy lidé, kteří bezmezně, najednou, bezmezně věří propagandě, všechny, kteří máme pochybnosti, jsme kritici tady ty agendy, tak nám vykládají, že vlastně pomáháme demobloku k sesazení Andreje Babiše a že jsme, mě už nazvali, že jsem topkařka, v životě jsem topku nevolila, že jsem známá topkařka, takový nesmysl, jo, prostě začínají si vymýšlet a šířit o těch kriticích jen, takové nesmysly, pak se začnou vzájemně dokazovat, ano, je to topkařka, prostě absurdní, tam už vidím takovou zlomyslnost, jo. To má, kdo poruší opět jednotnou unifikovanou pravdu, a tu pravdu sděluju, teda propaganda, tak je špatný, je potřeba se na to zaměřit, ještě, že už teda nemáme středověk, to už jsme tady byli mnozí možná upálení. Jo. Zajímavé, že se k tomuhle přidalo spousta lidí, kteří doteď tvrdili, že propaganda je prolhaná žumpa. Mezinárodní systémové organizace jsou plné různých takových pochybných konformistů a gaunerů, kteří tam jsou jenom proto, aby legitimizovali elitám různé jejich politické hrátky po celém světě. Ano. Ne, najednou
Propaganda, to je jako slovo boží, a mezinárodní systémy organizace jsou plné lidumilů, kteří dnem a noci myslí jen na jejich zdraví, blaho všeho lidstva a světový mír. A opravdu v tomhle duchu tito lidé najednou začali uvažovat. Pro mě je to téměř neuvěřitelné. V rámci toho černobílého, promiň, já ještě ano. to doplním, protože v rámci toho černobílého uvažování, černá nebo bílá, amébové uvažování, switch, světlo, tma, tak to lidé uvažují. A právě tady myslím, že narážíme na další prvek, další fundament posuzování kritérií, měřítek toho, jakým způsobem máme uvažovat, že lidé uvažují tak, že si vyberou nějaké osobnosti, které si ikonizují, vytvoří si z nich modly, kterým bezmezně a zaslepeně budou důvěřovat. A jednou z těch osob je Miloš Zeman. Měli jsme tu jeho páteční projev, ve kterém nabádal lidi k tomu, aby nosili roušky, a pokud je nebudou nosit, tak jim nějakým způsobem nepřímo vyhrožoval, že je budou potom pokutovat silové složky, to znamená policisté a tak dále. A v tom okamžiku se rozdělili i příznivci Miloše Zemana na ty, kteří i nadále ho zaslepeně adorovali a nerozporovali to, co on řekl, protože on přepnul o 180 stupňů v rámci určitého vlasteneckého smýšlení. Nám, který máme ty kontrolky a kteří si myslíme, že víme, a já si myslím, že opravdu víme, jakým způsobem se ty karty rozkládají a o co se tady vlastně hraje. Ti lidé dále adorovali Miloše Zemana i v rozporu s tím, co řekl. Myslíš, že to je právě další aspekt té společnosti, že lidé jaksi neprojevují inklinaci k názorům, ale k osobnostem, a to je špatně. Já už mnoho let upozorňuji na to, že je velmi chybné a velmi nešťastné právě takto se dívat na politiky a postavit si je na roveň jakési modly, nebo naopak na roveň někoho, koho nenávidím. Obojí je špatně. Obojí je špatně, a to říkám i ve světle toho, že jsou tady lidé, kteří nenávidí topku, kteří nenávidí demoblok, kteří... Obojí je špatně. Já se na politiky snažím dívat jako na někoho, kdo má hájit naše zájmy. Někdy to dělá víc ten, někdy to dělá víc ten, jindy zase ten to nedělá a tak dále. Takže já průběžně ty politiky kritizuju nebo je chválím za konkrétní jejich aktivity. Takže v případě třeba Zemanova projevu, ano, musela jsem říct, že s tím projevem nesouhlasím. Rozumím tomu, proč to Zeman říká. Podle mě je lidsky vyděšený k smrti a od toho se odvíjí jeho chování. Selhal jako státník, protože státník se nemůže nechat vystrašit ani virem. Státník je od toho státník a politik, aby neustále vyhodnocoval všechny pro a proti a nastavoval řešení, které budou minimalizovat ztráty v té společnosti. Ale tady se všechno nastavilo na minimalizování viru bez ohledu na ztráty. Takže v tomto ohledu pro mě Zeman jako neřekl dobrý projev, ale nemám s tím žádný problém. Kdyby teď byly volby, tak ho volit nebudu, ale nelituju toho, že jsem ho volila, a nehodlám, opravdu si nehodlám zasírat mozek nějakou nenávistí. Prostě je to jenom člověk a zklamal, tak ho příště volit nebudu. Naštěstí jeho volební období za nedlouho skončí, už nebude dále kandidovat, a přesto si troufám říct, že pořád ten Zeman pro mě udělal víc dobrého, než to, co předvedl teď v tuto chvíli. Ale ještě se vrátím k tomu, co říkala Míša, jestli můžu. Ano, ano. Že skutečně mě to naprosto fascinuje, jaké teorie o tom, proč já nebo Míša nebo kdokoliv další říká to, co říká. Dokonce jsem se setkala s teorií, že Biska tady tyhle lidi, jako jsem já nebo Míša, nějakým způsobem jak ty ovládá. Přitom třeba musím to říct veřejně, že u Míši jsem pozorovala, že ano, ona se se mnou hádala, protože já jsem od začátku se stavěla jako koronakritik. Ona se, já doufám, že to přizná, že jsme se samozřejmě, hádali. Samozřejmě, já jsem první měsíc jsem tomu věřila také, protože o to ale bylo to vlastně... Já totiž že vám do toho skočím, ale ten virus totiž, jak říkala Soňa Peková, epidemioložka, tak ten virus v rámci Číny v lednu, v únoru, tak byl velmi silný a opravdu kosil ty lidi na ulicích. I ze začátku při příchodu do Evropy a potom slábl. Takže ono to byla z části pravda, já co to, Míša. Ale já to jenom říkám, že, je to, že pro mě Míša je naprosto jaksi...
Prošla jsem reflexí prostě. Ale že, protože jsem ji pozorovala na vlastní oči, tak je to pro mě důvěryhodný, ten její současný postoj. Chápu to, jak se k němu... A i spousta lidí opravdu změnila svůj postoj ano, z jara. Propracovali jsme se, ano. Mě dokonce přišlo několik mailů lidí, kteří se mi omlouvali, někteří se mi omlouvali i veřejně. Bohužel, pak mi smazali profil, takže už to nemůžete dohledat zpětně. Ale takže je absurdní si myslet, že lidi jako já, my jsme se nechali někým jako uplatit a nahrávali a nechat se řídit, jako to mě úplně uráží, že si někdo myslí, že mě řídí piráti. To je úplně jako... No, mě řídí topka zase, takže no, to je takže, podobný. Absurdní. Takže je to zoufalství té druhé strany, že nejsou schopní to pochopit, nejsou schopní to pobrat, proč někteří lidé mají takto jiné názory. Přitom by stačilo respektovat, že žijeme ve svobodné společnosti a lidé mají různé názory. Proto já nikdy nikomu nenadávám v těch diskuzích, protože si uvědomuju, že ty názory těch lidí se můžou změnit a prostě když si někdo chce myslet, že já nevím co, že covid je smrtící vir, tak je to jeho právo, jako moje právo je myslet si opak, že? Už dnes vidíme svědky covidovy z deptané vystrašené trosky, které ovšem vykazují značnou agresivitu, když někdo jenom slůvkem začne zpochybňovat oficiální statistiky a údaje, protože oni jsou zvyklí na ty nespochybnitelné autority, které se sami prohlásí za autority. Prostě jsou naprogramovaní do toho módu režimu poslouchat příkazy, povely a pokyny. Jako, trošku jako v armádě. Nemyslím teď Romana Primula, myslím ty lidi, kteří opravdu hysterčí ohledně koronaviru. Což je v demokracii sice nutné, samozřejmě je to nutné poslouchat nějakým způsobem, aby tady byl pořádek, aby tady nebyla anarchie, ale v demokracii také ty autority musí obhájit ty své povely, pokyny, příkazy. Nám je jasné, že to nezvládají, ale zkusme se zamyslet nad tím, proč je tolik lidí psychologicky předurčeno jednak podléhat samozvaným autoritám a jednak proč se těm vládnoucím psychopatům daří ovládat masy. Stačí na to marketing, sociální inženýrství a mediální narrativy, Míša Julišová? No tohle je zajímavé, ano, já jsem se také setkala tady s těch koronahysteriků s agresí, s jakou jsem se nesetkala ani u sluníčkářů. Jo, to je prostě to automaticky, je pravda, automaticky, jak začnu klást nějaké ty všetečné otázky, ale faktické, legitimní, jo, ne žádné hoaxy tamhle, tak oni začnou útočit ad hominem. Začnou na mě útočit. Že chci smrt důchodců, že já nevím, věřím na chemtrails, přitom to je nesmysl, v životě jsem o tom nepsala, jo, ale začnu si vymýšlet všelijaké absurdní nesmysly. Že koronavirus přinesli mimozemšťani a tak dále. Ano, začnou si prostě vymýšlet naprosto neskutečné urážky. A jsou potom, se tam spojí do takového, jakoby, do takové sekty až a jsou v té sektě spojení. No proč se to děje? No tak zřejmě určité procento společnosti tíhne tady k tomu sektoidnímu chování, k tomu stádnímu chování, združovat se, tam jsou ta jednotná dogmata, jedna nespochybnitelná, unifikovaná pravda, kdo do toho zasahuje, je horší než třídní nepřítel, musíme se ho zbavit jakýmikoliv prostředky, lhaním, já nevím, jo. Mně to připadá úplně stejně, jak ve středověku tohleto. Akorát máme technologie jiné, to prostředí kolem je taky trošku jiné, ale to chování, to je úplně stejné. Jako když se pám na středověký film, tak to je úplně stejné. Eva Hrindová, Evi, myslíš, že ten vzorec chování je Čechům vlastní, na rozdíl třeba od Němců, kteří jsou od přírody jaksi geneticky disciplinovaní, kde se zavelí a prostě Němci poslouchají a Češi přece to nemají. Tak proč tak najednou to přichází? No, ono. Samozřejmě vždycky v té společnosti bude určitý procento lidí, kteří budou náchylní tady těmto věcem. Ta emoce toho strachu to taky hodně ovlivňuje. A já bych si troufla říct, ale že velký vliv na to, speciálně v České republice, má to, že jsme od roku 89 jakoby spohodlněli a prostě žili jsme v nějakém relativním klidu a zapomněli jsme na to, že ta svoboda a ta pravda, protože ta pravda je svoboda, že se musí neustále hájit. A já to poslední dobou jsem na několika fórech napsala, že i pravda se musí prodávat a obhajovat.
A nemůžete očekávat, že mít pravdu stačí. Musíte, když vidíte, jak ta protistrana, jaké používá prostředky pro tu propagandu, pro šíření té propagandy, a my tady stojíme proti ním, zcela neschopni spojit síly a dát dohromady prostředky k tomu, abychom i tu pravdu vybavili nějakým solidním marketingem, když to řeknu takhle jako obchodnicky, tak se nemůžeme divit, že prohráváme. A my jsme opravdu po tom roku 89 žili v tom, že teď už prostě bude všude pravda a že už se o to nemusíme starat. Když v určitým období začali ve všech médiích adorovat a vynášet prostě pravicovou vládu vedenou Václavem Klausem, tak to většině lidí prostě vůbec nevadilo, považovali to za normální, mě to taky nevadilo v tu dobu, jo, ale možná už tenkrát jsme si měli říkat, jestli opravdu mají média takhle někomu extrémně stranit, jo, a pořád to postupovalo, nám se podařilo v roce 2015 a po roku 2015 nějakým způsobem ovlivnit veřejné mínění ve věci migrace a ve věci islámu. Ale proč se to podařilo? Protože opravdu se ty lidi skutečně spojili a my jsme sice neměli moc peněz, ale měli jsme vybudované silné nástroje, kde jsme víceméně profesionálně byli schopni pouštět do toho veřejného prostoru nějaký údaje, nějaký fakta a fungovalo to. Já si pamatuju, že tenkrát měli třeba stránka Naštvaných matek měla týdenní dosah přes milion. To už je nějaký zásah. Samozřejmě o ty všechny komunikační nástroje jsme bohužel přišli. Já jsem měla obrovskou čtenost i na iDnesu, na blogu. Martin Konvička tam tenkrát taky měl. Všechny tyhle blogy byly zrušené, takže my už nemůžeme takhle, jako zůstal tam jenom Láďa Větvička, Markéta Šichteřová a pár takových nějakých marginálních jednotlivců. Takže my jsme o všechny tyto nástroje přišli a nové jsme nevybudovali. A nemáme je, ty nové nástroje komunikační. Pár jednotlivců tady občas něco vystřelí, upozorní na nějaké sfalšované čísla, ale nemáme. Nemáme ani žádné, jako třeba když se podíváte na Slovensku, tam mají velmi šikovný web hlavné zprávy, který přináší zpravodajství, které koriguje mainstream, mají třeba Infovojnu, mají kultur, ten portál Kulturblog, spolupracují s některýma politickýma stranama, které je podporují a nějakým způsobem to funguje, ale v České republice nic takového není. Já si možná přehřeju naší polivčičku, protože my máme na svobodném vysílači dosah ve večerním prime timeu zhruba 40 až 45 tisíc posluchačů za den. Tím se můžeme samozřejmě přiklonit k tomu, že můžeme ovlivňovat část lidí v tom dobrém samozřejmě, nebo nutit je k přemýšlení, aspoň minimálně k tomu, aby jsme je navedli na určitý směr, kterým by se měli třeba vydat, nebo kterým by se mohli vydat. Míša Julišová tady zmínila zajímavou věc ohledně technologií. Technologie, prostředky propagandy. Já bych to možná lehce rozvedl. Myslíš, Míčo, že peníze, moc a technologie jsou tím nástrojem, který přijímají v rukou vždy ti mocní, kteří vždycky zneužijí nebo využijí pokroku vědy k vlastnímu udržení moci. Ať je to náboženství, monetární systém, matematika, okultismus Rudolfa II. Třeba, jaderná technologie. Vždycky dojde k tomu, že se k těm novým technologiím dostanou ti nejdravější a nejsilnější psychopati. A nevýhodou běžného člověka je, že nedokáže ty nejmodernější technologie ovládat stejně obratně, protože k ním jednoduše že nemá přístup, nemá tu informační exkluzivitu, řekli bychom. A proto svádíme vždycky takový ten tuhý boj. Míša Julišová. No samozřejmě, to jsi řekl naprosto výstižně, teď to můžeme vidět i nyní ohledně propagandy. A když se vrátím k té agendě COVID, tak ono je to s ní složitější než s nějakým tím multikulturalismem. Tato agenda je podstatně globálnější, podstatně intenzivnější, je víc tlačeno na pilu, je vidět, že na ní ohromně záleží a probíhá celým světem. Je na ní zřejmě nabaleno větší množství peněz, jo, protože
vlastně působí všude stejně. A tohle je taky zajímavý. Spousta lidí se ptá, jak to, že je všude stejná po světě, tady tohle, toto propaganda, to musí být pravda, přece by nám všude nelhali. Jenže ono je to celé ještě trošku jinak. Dříve tady byla jakési lokální média. V současné době jsou také, ale mají poměrně malý dosah. V dnešní době už existují jenom 3 největší světové agentury. A tyhle agentury jsou ve všech zemích a z těchto 3 světových agentur vlastně čerpají všechny ostatní, které známe. Ano. Takže stačí, když tyto AP, 3... AFP a Reuters. Ano, a tak stačí, když tady tyhle ty 3 vlastně mají nakonec společného vlastníka. Takže se dostaneme, že všechno vlastní jedna nějaká skupina. Jo, jedna skupina, která se dělí do 3 agentur a ti potom to rozesílají dál. No tak bude, kdyby nebyla v globálním světě globálně jednotná propaganda. Já nevím, čemu se ti lidé diví. Už není lokální propaganda, globální, to prostě postupuje tady tohleto. Ano, tohle jsou ty technologie, akorát spousta lidí si to nedokáže představit. Ale já bych k tomu ještě podotkla jednu věc, že toto je všechno, to samozřejmě podepisuju, to je všechno pravda. A byť to vypadá jako opravdu velká nevýhoda, tak svým způsobem pro nás je výhodné, že ta propaganda už je tak silná, což se projevuje tedy opravdu v té krizi těch médií, protože lidi to přestávají sledovat. Když 3krát si přečtete něco, čemu nevěříte a co v kontaktu s realitou vidíte, že není pravda, tak už na to rezignujete. Proto já vidím, jak jsme třeba po roce 89 bylo běžné, že všichni sledovali televizní noviny, aby měli přehled, co se zase nového stalo, jak postupujeme směrem na západ, jak se všechno zlepšuje a tak dále, jak všichni sledovali v neděli diskuzní nějaký politický pořad. Teď to už nikoho nezajímá. Opravdu se na to dívá minimum lidí, což bylo vidět vlastně, jak tady začala působit CNN Prima News, jaký měli katastrofický čísla a jak museli změnit ten přístup, nebo by úplně zbankrotovali. Takže to je pro nás výhoda, protože jak ty lidi to přestávají sledovat a začínají se řídit jenom svým vlastním rozumem a svým vlastním pozorováním, tak jsou častokrát mnohem blíže pravdě, než kdyby leželi 24 hodin denně v nějakých zpravodajských relacích a vyhledávali si informace. Takže to mě naplňuje jistou nadějí do budoucnosti, která my samozřejmě jsme v nějaké sociální bublině, vidíme na internetu, na Facebooku, na Twitteru, vidím, jak jsou lidi zbláznění a jak jsou pomatení a jak jsou vystrašení, ale pak vyjdete ven a to mi třeba řekla moje dcera, že slyšela 3 důchodkyně, jak se bavili někde v Penny Marketu venku a jak nadávali a říkali, já už na to kašlu, já už jsem přestala kupovat i Blesk, protože tam píšou sami nesmysly, strašně to nadsazujou, jenom nás tím otravujou, takže ty lidi už to přestávají sledovat, přestávají to vnímat a ta propaganda přestává působit. Přesto je pořád silná a přesto si myslím, že by se měla ta strana druhá jaksi víc mobilizovat a víc profesionálněji přistupovat k tomu šíření těch kontrainformací. Já bych jenom doplnil, že my od roku 2010 nemáme v domácnosti televizi, to znamená, že nesleduju žádné zpravodajství a myslím, že penzum těch informací nebo objem těch informací, který potom můžu nabírat, je daleko větší a v daleko větším rozsahu, než co bychom čerpali právě z té televize, na kterou bychom soustředili veškerou naší pozornost. Nicméně možná to je i důvod, že odborníci, příslušné státní orgány, lékaři a tak dále velmi dobře vědí o absurditě a nesmyslnosti publikovaných údajů a na nich založené propagandě, politiky mnohokrát na ty skutečnosti upozorňovaly, přesto s námi tímto nehorázným způsobem stále manipulují dál a vědomě šíří strach, hysterii. Mají přístup k těm technologiím, o kterých jsme se bavili, kdo ovládá média a kdo má peníze, ovládá bohužel svět. Bohužel je to odvěké pravidlo. Myslíte, že to COVID agenda znovu potvrzuje to pravidlo, protože vidíme, jak mnoho lidí reaguje naprosto agresivně, nebo je to nakonec samo zadusí? Ta oficiální propaganda, Míša Julišová. No samozřejmě, ta agenda COVID, ta to ukazuje v nejvyšší míře. Ale je teď takový silný tlak na tu pilu, jak se říká, že je docela možný, že oni to tím zase pokazí. Jo?
To už jsme v historii několikrát viděli, třeba například při volbě prezidenta, jaký byl ohromný tlak, že musí vyhrát pan Drahoš. Jo, to bylo neuvěřitelné. To bylo prostě 99 všech pozitivních zpráv bylo o panu Drahošovi a jedna teda o panu Zemanovi. Jo. No ale oni to prostě přepískli. Jo. Oni měli takový tlak, že to mnohým lidem zprkivili. A oni jsou nervózní, oni vědí, ano. Že ti lidé se na ně přestají dívat, ano. Jsou nervózní právě z toho odlivu. Ano, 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 ale mohli se z toho poučit, že jako když by to trošku z důvěry hodnili tady tuhletu agendu tím, že by tam připustili tuhletu kritiku, kterou my říkáme, takže by potom působili důvěryhodně. Ne, nepoučili. Zřejmě ta nutnost tlačit na pilu je tak velká, že prostě se to opakuje, ale ano, souhlasím zase s Evou, člověk přijde ven, normální lidi mezi normální přátelé, kteří se o to zdaleka tolik nezajímají, jako třeba my, a všichni ti lidi mají poměrně zdravé názory. Jo, takže to mě Já si myslím potíše. Právě, že v roce 2016 ve Spojených státech, když probíhaly volby, tak tam se jednalo o to, že ty agentury privilegovali a favorizovali Hillary Clintonovou v rámci procent, že zvítězí Hillary Clintonová, že je to úplně jasné a že není o čem se bavit, zvítězil Donald Trump. A dnes si všímám v roce 2020 při amerických volbách, že ty agentury už prý odmítly zveřejnit nějaké statistiky, protože to je prý mnohoznačné a nejasné, takže možná tam je určitý posun a progres, že oni už si netroufnou tak jednoznačně určit, kdo má vyhrát a kdo ne. Eva Hrindová. Tam já to sleduju taky, sice tak jenom zpovzdálí a povrchně, protože samozřejmě nikdy nemůžeme tu situaci pochopit úplně přesně, jako kdyby jsme tam žili v Americe, ale osobně si myslím, že když Trump jako mluví o nějakém falšování a že v případě falšování, že bude to nějakým způsobem řešit, tak je to na místě, protože já jsem přesvědčená o tom, že ten Trump má jednoznačně našlápnuto na volební vítězství, což samozřejmě je velmi špatná zpráva pro tvůrce tady těch různých globalistických panik typu covidu. Protože on byl vyléčený ještě, že? Což je taky tak to je detail. Pro ně. No, ale on, spousta lidí tady v České republice, který ho jako považovali za toho, kdo změní celý svět, tak mu teďka nemůžou přijít na jméno, protože podle nich se chová málo agresivně nebo vyřešil málo věcí, ale tam je potřeba si uvědomit, že v té Americe, v tom Washingtonu, tam je asi takové jaksi nejpravděpodobnější sídlo, největší koncentrace sil toho světového zla. A to není tak jednoduché tady toto porazit. A jeden Trump všechno nezvládne a musí se to dělat postupně. A ty věci, které se mají měnit, tak musí jaksi korelovat se změnou i veřejného mínění. A to opravdu jednoduché není, protože protivníci typu farmaceutických firem, to jsou dlouhodobě největší inzerenti, mají nejvíc peněz na PR, to jsou firmy, které jsou prolezlí už i u nás v České republice ve školách, kde apelují na ty děti, ovlivňují v podstatě i zdravotnické vzdělávání, stejně tak potravinářské firmy, které mají zájem na tom, aby prostě lidi nejedli zdravě, protože je to levnější a to samozřejmě zapříčinuje ty chronické nemoci. Toto ty farmaceutické a potravinářské firmy mají nejvíce peněz právě na tu propagandu, ale víte co, ty peníze nejsou všechno. Jako peníze nejsou všechno a lidský duch a selský rozum se prostě nedá oblbnout do nekonečna. Takže to se přesně ukázalo v České republice v rámci těch amerických modelů propagandy, kdy to opravdu na českého běžného občana nefungovalo a opravdu vyhrál Miloš Zeman i v tom roce 2013, i v tom roce 2018. Ale je to vidět i vlastně na celé tady této kauze, když se podíváte na jaro, jak ta agenda toho strachu dovedla ty lidi úplně znejistět a jak říkám, dá se to pochopit, jo? Ale postupem času většina z těch lidí si to srovnala a bez ohledu na tu propagandu si našla nějakou pozici v tom všem.
která je odlišná od toho, co chce propaganda. Ano, já bych se jenom vyjádřil k Donaldu Trumpovi, že on prohlásil dokonce o hlavním epidemiologovi doktoru Faucim, že je idiot. Teď jsem to dávno četl, takže on opravdu... Ano, mají tam nějaký spor. Ano, mají spor tam, ano, s Faucim. No. Tak, zahrajeme si písničku a vstoupíme do poslední části našeho rozhovoru. Našimi hosty u nás na Svobodném vysílači je publicistka Míša Julišová a blogerka Eva Hrindová. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, písnička je na cestě a po ní pokračujeme. Hezký večer. Vstupujeme do poslední části našeho rozhovoru. Zdraví vás Vítek ze Svobodného vysílače, mými hostkami, abychom byli genderově správně pojmenovávaní. Mými hosty jsou publicistka Míša Julišová a blogerka Eva Hrindová, které zůstávají stále našimi společnicemi dnešní večer a provází nás dnešním vysíláním. Za 30 let se v Česku, COVID je samozřejmě světová agenda, ale zaměřme se teď jenom na Česko chvilku. Takže u nás se vyprofilovala takzvaná střední třída. A teď se k moci dostávají podle jedné teorie ti neschopní z nejneschopnějších, kteří za těch 30 let přežívali, jak se dalo, se zobávali jenom drobky a teď právě ti neschopní jsou už natěšení, jak to té střední třídě konečně nandají za to, že se měli celou tu dobu lépe než oni, jak jim zavřou podnikání, živnosti, jak s nimi tvrdě zatočí, jak jim ze života budou dělat peklo a konečně na ně taky dojde. Takže se vykrystalizují i takové charaktery v politice, které se dostanou k moci, protože systém potřebuje všeho schopné psychopaty, kteří budou bourat a ničit. A právě tahle kasta těch neschopných je k tomu jako dělená v rámci této krize. Jak se na to díváš, Míše Julišová? No samozřejmě, já myslím, že jsi to vystihl naprosto přesně, když se podíváme na současnou vládu, kterou tam máme, tak to jsou takový, já nevím, salóní intelektuálové, jsou to vůbec intelektuálové, nebudu jmenovat, no, ale vidíme, jak působí, jak jsou konformní vůči všemu, co přijde z ústředí, z Bruselu, jo, a tak dále, takže to jsou konformisté, tam nemůžeme čekat žádnou vlasteneckou nebo nějakou tady agendu, která by byla prospěšná skutečně pro naše obyvatelstvo, pro naše lidi, ale oni budou vždycky souhlasit s tím, co přijde z hůry. Konformisté. Co všechno jsme podle vás jako společnost schopní obětovat pro takzvané uzdravení? Bez mrknutí oka jsme odepsali polovinu roku vzdělávání, předchozí školní rok, teď dochází k dalšímu distančnímu vzdělávání, distanční výuce, což rozhodně není plnohodnotné vzdělávání. Část společnosti je ochotná se nechat šmírovat přes různé aplikace typu e-růžka, které se navíc podloudně instalují do našich chytrých telefonů, když máme zapnuté automatické aktualizace. Přes 1,5 milionu obyvatel dokonce se to nainstalovalo dobrovolně, což je úplná katastrofa. Co všechno budeme ještě ochotní obět a položit na oltář dlouhodobých omezení v našich práv a svobod. Eva Hrindová. Já nevím, opravdu mně přijde ta současná doba šílená, neuvěřitelná. Pro mě k největším zklamáním patří, když vidím, jak někteří lidé to podporují a myslím tím lidi, kteří dříve asi se stavěli za tu svobodu, za ty práva jednotlivce, taky nechápu a nesouhlasím s tím, že ten, kdo kritizuje tuto agendu COVID, takže je nezodpovědný sobec, který se nechce uskrovnit kvůli oslabeným občanům, ale to není vůbec přece pravda. Nejlépe chrání tu společnost každý ten, kdo má silnou imunitu. Tu společnost tím chrání před šířením jakýchkoliv jiných nemocí. Takže nejlépe tu společnost chrání lidé, kteří jsou psychicky odolní, kteří jsou samostatní a kteří dlouhodobě pečují o své zdraví sami a nespoléhají se na pomoc těch lékařů v bílých pláštích. Takže já jsem připravená kdykoliv udělat cokoliv pro to, co by prospělo tomu celému celku. A nemám problém se obětovat ze svého pohodlí, ze svých nějakých požitků, ale musí to mít smysl. Mm-hmm. Musí to mít smysl. Já nebudu se omezovat sama na svém životě kvůli tomu, aby si někdo udělal nějakou čárku, nebo kvůli tomu, že se někdo nechal vystrašit. Ano, takže, ty autority musí obhájit. A já jsem v roce 2006 kandidovala do parlamentu.
za jednu stranu, nebudu jí jmenovat. A měla jsem kandidátský projev, kterém jsem řekla, že bytostně věřím tomu, že svoboda je zárukou prosperity celé společnosti. Protože když budeme svobodní a necháme prostor lidem k tomu, aby projevovali svou kreativitu, tak budou bohatnout. A když bude bohatnout hodně lidí, tak to vytáhne nahoru i ty, kteří tak šikovní nejsou. Ale když to budeme sekat, když budeme sekat ty hlavy, tak spadneme všichni a nejvíc spadnou ti nejslabší. A to se právě teď děje. Takže já musím proti tomu protestovat, protože já vidím, že to, co se děje teď, poškodí zase nejvíc ty oslabené. Už dnes jsou vidět případy lidí, kteří mají problémy zdravotní, zrušily se jim operace, nemohli je vyšetřit lékaři, protože někteří lékaři jsou takové hyeny, že odmítají ošetřovat lidi, kteří mají jenom náznak respiračních jako nemocí. Svým způsobem ten systém je do toho nutí. Samozřejmě spousta lidí prostě padne existenciálně, finančně a toto bránit a bojovat za to, aby se to nedělo, nepovažuji za to, že škodíme té společnosti. Naopak se snažíme zabránit těm největším excesům a dopadům. Míša Julišová, myslíš, že vzdělání, ta samotná touha po vědění, pídění se po informacích, zaujímá v hodnotách mladší generace stále nižší příčky v pořadí na tom žebříčku důležitosti, že vzdělání padá stále níž a níž. Už to není takové to vštěpované, jen se uč, všechno ti mohou vzít, ale to, co se naučíš, tě nikdo nevezme. A solidní vzdělání bude jednou z prvních věcí, které budeme ochotní u nové generace obětovat na oltář covidového božstva. Míša Julišová. No asi jak v kterých rodinách. Já třeba synovi tohle toto se snažím vštipovat pořád. Jo. On teď začal studovat VŠ v Brně a samozřejmě už je zase doma, že jo, protože distanční výuka, takže sotva začal, tak zase skončil. No, ale vzdělání je důležité, výchova je důležitá a důležité je, jak s těmi dětmi doma hovoříme. Nenechat to jenom zase na tom školství. Ono to školství, potom už jsme také mluvili, se nám začíná ideologizovat. Jo. Prostě ideologie tady teď to jediného správného, unifikovaného, čistého názoru. Jo. A teďka to do těch dětí tam hustí, ať už teda v rámci základních škol, středních škol, vysokých škol. Takže je potřeba s dětmi doma hovořit a uvést jim nějaký širší kontext, aby se naučili myslet kriticky, uvažovat v kontextu, snažit si klást si ty otázky, nejenom slepě poslouchat, nemít radost z toho, že budou patřit do jakési konformní skupiny, kde jich bude většina a budou sdílet ten jednotný kolektivní blud, budou mít takové sektoidní chování, jak teď vidíme u těch covid hysteriků, oni jsou pyšní na to, jak jich je hodně, ono jich není za stolik, ale jak mohou tyranizovat a šikanovat ty kritiky, protože za těmi není, jo, tady ta oficiální hráz, tady ta síla těch peněz a síla té propagandy, jo, takže oni cítí tu sílu za sebou a mají radost z toho šikanování, z toho lhaní kolikrát o nich a tak dále. Takže naučit děti přemýšlet, aby se nepřidávali na tuhle tu stranu automaticky, protože je prostě to výhodnější, že je to teďkom snazší. Ne, na snazší cesta nebývá ta nejlepší vždycky pro duši člověka. Tak. Ano, blížíme se ke konci našeho rozhovoru. Musíme si uvědomit, že během hysterie, během covid agendy, dochází k drastickému oklešťování našich práv a svobod, zesilování prvků policejního státu, zvětšování role autorit tvrdým vymáháním poslušnosti, disciplíny. Všechno se odehrává schematicky a univerzálně ve většině zemí světa. Ale pokud by hypoteticky tato hysterie někdy skončila, vlády se už nevzdají moci nad občanem, tak snadno získané během takzvané pandemie. Rádi si tu moc ponechají, když se jim podařilo ty šmírovací nástroje, ty e-roušky, tak snadno lidem prodat. A pokud by lidé třeba začali reptat, tak nám maximálně vlády řeknou, že preventivně vás musíme i nadále stále sledovat, i když ty vlny koronaviru pominou, a šmírovat vás, co kdyby náhodou se naskytlo nějaké ohnisko izolované a proto ho musíme i hned lokalizovat. Takže vlády se nezdají dobrovolně těch šmírovacích nástrojů, různých úprav ústav, států, policejních opatření. Vždyť se třeba podívejme, jak to proběhlo ve Francii. Po útoku v Nice 14. července 2016, kdy muslimský řidič kamionu zabil 84 lidí, byl vyhlášený nouzový stav.
Ten trval rok a čtvrt zhruba, než francouzská vláda tento nouzový stav, protože ho není možné držet samozřejmě do nekonečna, tak ho přetavila do dlouhodobého řešení souboru zákonů proti terorismu. 3. října 2017 přesně. To znamená, Národní garda třeba může v případě podezření bez povolení prohledat váš byt, může vás bezdůvodně legitimovat. Prostě ta počáteční provizorní krátkodobá nouzová opatření se přetavila v trvalá opatření vtmelená do francouzské legislativy. Takže tím chci jenom zdůraznit, že vlády se nevzdají dobrovolně snadno nabitých nástrojů, kterými můžou definitivně díky těm moderním technologiím, o kterých jsme se bavili, držet pod kontrolou občany. To je velmi důležité. Míša Julišová. No ano, to je velice zajímavé tohleto. Takže nejdřív se vytvoří problém, to znamená, že do Evropy se nasune kvanta nepřizpůsobivých migrantů, nebo se vytvoří tady nějaká agenda COVID a potom se musí na to přece adekvátně reagovat tím, že se udělají nějaké represivní opatření a represivní zákony, abychom ochránili nebohou veřejnost. A ty už samozřejmě zůstanou. No tak samozřejmě rozděl a panuj, no to je, vytvořme problém a následné represivní řešení, abychom ochránili lidi. A lidé jsou šťastní a spokojení, jaké máme ty hodné politiky a elity, jak na ně myslí ve dne v noci. Ano, úžasné. No, tak. Já s tím souhlasím, že to přesně takto funguje. Samozřejmě, že se už nic nevrátí zpátky, už nikdy nebude situace stejná, jako před tady vypuknutím tady tohoto šílenství. A já bych tady chtěla apelovat na všechny, že nejdůležitější právo, které potřebujeme a které si nesmíme nechat vzít, je svoboda slova. Protože když nebude svoboda slova, tak i ty největší zhůvěřilosti, které se dějí, tak my se o nich nedozvíme a tím pádem proti ním se nebudeme moc postavit. Takže je to vidět dneska, že spousta lidí, když s něčím nesouhlasí, tak má sklony k tomu toho člověka zesměšňovat poukazovat na nějaké třeba jeho je tlustej nebo má, ano, nebo, má nebo něco takového. Nebo teďka se na toho Šmuclera vytáhlo, že kdysi měl nějakou účast v nějaké nemocnici, kde se něco jako rozkrádalo. Tady ten systém je tak zhůvěřilý po všech směrech, že dneska na každého můžete něco najít. Na každého. A když nenajdete, tak se vymyslí něco. To je to ani nemusíte vymýšlet. Není problém, ale oni vymyslí rádi. Protože já jako nejsem žádný velký hráč, ale určitě by se dalo najít něco, co já jsem někde něco porušila, protože ani neznám všechny ty nařízení, které se mají dodržovat, je jich tolik. Takže na každého se něco dá najít. A to je samozřejmě kladivo, které může se vždycky použít na likvidaci nějakého kritika nebo opozičníka. A my bychom měli vždycky tyto lidi chránit, i když nám jsou nesympatičtí. Proto já často upozorňuji třeba na nějaké nespravedlivé věci ohledně Kotleby. Jo? On má obrovskou špatnou pověst, že je to nácek a že je to já nevím co všechno, ale prostě neporušuje zákon, tak se k němu nemají chovat, jako kdyby to byl kriminálník. To je základ a to je princip svobody slova a spravedlnosti a myslím si, že ta svoboda slova je základ všeho. Bez ní nebudeme svobodní jako jednotlivci a bez ní nebude ani rozvoj té společnosti. Ostatně je to vidět v islámských zemích, kde o svobodě slova se jim nesní ani nikdy a jak to tam vypadá, žijou jak ve středověku. Takže. Co se týče té svobody slova, možná poslední aspekt, poslední okruh, kterému bychom se věnovali v našem rozhovoru, protože tím se dostáváme k těm moderním technologiím, které se rapidně urychlují díky COVID agendě, což byl jedním z těch účelů, protože hysterické, zdeptané a dokonale vystrašené stádo se nechce ničeho dotýkat. A proto dochází k urychlení přechodu na bezhotovostní platby. Třeba americký federální rezervní systém, neboli Fed, oznámil, že končí s papírovými penězi a velkým odběratelům bankovek a mincí oznámil, že pro rok 2020 už nepřijímá objednávky na tisk nových dolarových bankovek. A to všechno pod záminkou COVID-19 přenášeného na hotovosti, respektive bakteriích a tak dále. Takže už zaznamenáváme hmatatelné následky. Myslíte, že éra bezhotovostní společnosti nás čeká v budoucích 5 letech, nebo lidé stále
platí raději v hotovosti než plastovými kartami, případně kartami prolinkovanými na chytré mobilní telefony. Míša Julišová. No, tak ta snaha donutit lidi postupně, aby pouze bezhotovostně, aby vlastně ta hotovost byla, bylo možno zrušit, no tak ten tlak je ohromný. Ten je ohromný a spousta lidí se na to těší, mají radost, už říkají, je to bude paráda, snažím se občas někomu vysvětlit, dobře, ale potom jste daní v šanc tady bankovnímu systému a do jakému jinému systému, který je ale soukromý. Vy jim věříte? Jako, a to proč? Tak přece, když to tam máme, ty účty, tak s kým nám nic udělat nemůžou, ani omezit. Říkám, proč by nemohli? No tak to prostě nejde, teď máme demokracii. Prostě ty lidé jsou soustavně takto naivní, důvěřiví. To jsou nějaké konspirace, to se nemůže stát. Jo? Tady je právě důležité, že hotovost je o svobodě člověka. Hotovost ano. Nám nikdo nemůže vypnout nebo tak. Zmrazit. Zatímco virtuální měnu, kde si na účtě nám mohou suspendovat, omezit platby nebo úplně vypnout z jakéhokoliv důvodu. Prostě jsme závislí na libovůli. Budeme zlobit, bude někdo zlobit, kritik nějaký, já nevím, co bude v budoucnosti. No tak se mu to zmrazí. Samozřejmě, proč ne? Nebo že získají systém sociálních kreditů. Bude poslušný, víc kreditů, budou přibývat větší úroky. Neposlušný, no tak se tam něco bude odčítat. Já si myslím, že tady ty nové technologické vychytávky úplně primárně ty lidi jako baví, jo? Že si zaplatí mobilem nebo je baví GPS, ano. Že mají v autě, jo? Že tam mají ty navigace jako integrované přímo, nebo počítač. Jo? Já jsem měla jednu takovou, s jedním známým takovou debatu a ten úplně byl nadšený z elektromobilů, jo? Že ty vlastně ty auta jezdí, že mají tichý motor, že je to všechno takové čisté, že se tím šetří ta příroda. No a pak jsem mu poslala pár článků, jak někomu elektromobil vybuchnul v garáži a museli ho hasit, já nevím jak dlouho, a pak ho museli uložit někde do kontejneru a samozřejmě to může vybuchnout vám kdykoliv, když v tom autě jedete. Takže trošku změnil ten názor a stejné je to i s tou hotovostí, že ty lidi, kteří jako se těší na to, že můžou platit kartama, že můžou platit přes telefon, tak je to takový ten primární první, taková ta radost z té techniky a z těch, jak je to všechno propojené, ale pak vypnou elektřinu a najednou zjistí, že jsou na hraní. Já jsem to zažila, vám řeknu takovou historiku ještě na závěr, byla jsem na veletrhu na Region Touru v Brně a vždycky vedle nás jsou tvarůšky z Loštic. A oni, samozřejmě to je velká firma, mají EET, mají to všechno propojené přes internet, se skladovým hospodářstvím a podobně. A jim se nepodařilo zprovoznit Wi-Fi v tom výstavišti. A tím pádem jim nefachčila ta pokladna. A tam stála fronta lidí, která si chtěla koupit tvarůšky a prostě nemohli, protože nefungovalo Wi-Fi. A já jsem jim říkala, ježiš, tak jim to berte jim ty peníze hotově, tak si dělejte čárky nebo něco. Oni říkala, bychom to tam pak museli nahazovat jako ručně, prostě počkáme, až se to jako vyřeší. A to je přesně ono. Vypnou vám elektřinu a budete na hraní. Nebudou fungovat bankomaty, nebudou fungovat platby kartou a když nebudete mít doma hotovost, tak si nekoupíte ani rohlík. Takže toto je potřeba těm lidem zdůrazňovat a zase tady je ta role té svobody slova, že je potřeba upozorňovat i na případy, které už se dneska dějí. Vždyť si vemte, že Tommy Robbins, že mu v prvé řadě, nejenom, že mu ho blokovali na sociálních sítích, ale zablokovali mu možnost, aby mu lidé posílali peníze přes PayPal, jo? Takže přes ty různé donátorské služby. A to je otázka času. Teďka vám blokujou za nevinný vtip o migrantech, vám zablokujou Facebook, ale za rok, za dva, za tři vám zablokujou platební kartu. Proč ne, že jo? Proč ne? Jistě. Jako vždycky to nějak začíná a ti lidi, kteří na to upozorní v těch začátcích, tak na ně všichni ukazují prstem, no, vyplašíte. Konspirátoři jsme. Jo, nebo zpátečníci, konzervativní, outschool prostě. Ale to je jedna věc, která
kterou Eva nadnesla, to mě ještě evokovalo další myšlenku, protože lze platit samozřejmě nejenom plastovými kartami, ale i pomocí aplikací v chytrých telefonech, do kterých je nalinkovaná naše platební karta, o tom jsme si povídali, a to nabízí třeba Google i Apple. Všichni vybízejí lidi k tomu, aby si nalinkovali platební karty do našich mobilů, chytrých telefonů a platili mobilem. Ono to vypadá děsně cool. Přiložíme mobil k platebním terminálům a platíme mobilem, nemusíme tahat z kapsy plastovou platební kartu, kterou bychom třeba ještě mohli ztratit. Jenomže s každým zaplacením mobilem se totiž přenáší nejenom informace o naší kartě do terminálu, ale banka, Google nebo Apple a poskytovatel plateb se dozví i další tři údaje. Sériové číslo SIM karty našeho telefonu, sériové číslo zařízení telefonu na e-mail a údaj o držiteli telefonu podle našeho Google ID anebo Apple ID, identifikačního čísla. Google a Apple mají potom dokonalý stroj ke sledování člověka 24 hodin denně, k monitorování platební a pohybových návyků, které lze potom nějakým způsobem skompilovat do XML souboru, vyexportovat a předat dál, například některým státním orgánům, firmám, sociálním sítím, tajným službám a tak dále. A pokud nemáme tu kartu v mobilu, tak se banky a poskytovatelé Google nebo Apple k těm údajům nedostanou. Nemají číslo naší SIM karty, e-mail našeho telefonu a naše Google nebo Apple ID a identifikační číslo, takže platit přes mobil je jako pozvat si velkého bratra přímo do bytu. Pokud máme v mobilu bankovní a přihlašovací aplikaci banky, platíme přes mobil, tak v tom okamžiku banka má online přehled o tom, kde se pohybujeme, lokalizační údaje, co děláme, co čteme na mobilu, jaké stránky si prohlížíme, kam s mobilem chodíme, jestli sportujeme, běháme, jestli se vozíme autem, nebo chodíme pěšky, to podle rychlosti, že jo, přeměny těch GPS lokalizací, do jakých obchodů chodíme, s kým se setkáváme, to všechno umožňují bezhotovostní platby. To není žádné panikaření, to je prostě fakt. Aplikace a chytré telefony. Jenomže když použijeme právě tu hotovost, nic z toho není možné. Banka nic neví, mobilní operátor nic neví, Google nic neví, Apple nic neví, nikdo nic neví. A právě proto jedním z aspektů hysterie kolem COVID agendy je přechod do éry bezhotovostní společnosti. To je právě to riziko, na které musíme upozornit. Já bych chtěla říct, že ta agenda COVID je tak komplexní, že asi těžko, kdy vymyslíme, kdo to celé jako spustil, ale v průběhu času se na to navěsili různí predátoři, kteří uviděli, že ano, tohle opravdu nám pomůže, je to možnost. Možnost to využít pro naše další zvrácené jako zájmy. Jedním z nich je samozřejmě tady to přechod na tu bezhotovostní platbu. Další věc je povinné očkování, další věc je vyeliminování lidí, kteří se odvrací od západního zdravotnictví a snaží se řešit svoje zdraví sami, protože to je samozřejmě potenciální snižování příjmů farmaceutických společností. Takže to je zajímavé, Evi, já tě přeruším, ale právě Roman Primula rozjížděl čínskou medicínu mimochodem v roce 2015-16 a teď je zastáncem právě těch vakcín. Jo, jak úplně přešaltoval to úplně na druhou stranu. Proč? Jako, to je úplně jednoduché, protože zřejmě dostal úplatek nebo nějak byl motivovaný asi finančně, protože to se týkalo Hradce Králové a tam ano. se snad otevřela nějaká klinika čínské medicíny. Podle mě to bylo nějak finančně výhodné pro tu nemocnici v tom Hradci Králové. Jiný důvod tam proto není, protože on celým svým působením, celým svým životem a tím vším, co teďka on říká, samozřejmě podporuje ten farmaceutický nadnárodní korporát. Ano, systém, člověk systém, ano, 100%. No. Poslední slovo, Míša Julišová. Míša, myslíš, že právě lidé, kteří nějakým způsobem neuchopují komplexně tu agendu kolem COVID-19, že kritizují pouze jakési fragmenty toho systému, ale ve skutečnosti ten systém jako takový jim vyhovuje, jsou s ním jaksi souznění nebo zpříznění a pouze parazitují na kritikách jednotlivých prvků toho systému, ale ten systém jako komplexní záležitost tím ve skutečnosti vyhovuje. Vyhovuje, ano. Já jsem se snažila totiž přijít na to, jak je možné, že spousta lidí, kteří doteď považovali, jak už jsem říkala, propagandu za prolhanou žumpu, ty systémové organizace za prolhané lumpy a tak dále,
No tak Najednou jsou dobří. najednou je to všecko naopak, najednou, Ano. jo, ale to je neuvěřitelné, teď je to úplně prostě všechno naopak. Já říkám, těm lidem buď musel někdo ukrást jejich profily, a nebo je to jinak. A tak jsem o tom začala přemýšlet, no a vychází mi z toho jedině tady tohleto, to, že těm lidem opravdu ten systém v podstatě vyhovuje, proto nemají problém s touto agendou, ale vadí-li nějaké ty drobné kosmetické nedostatky a jevili se tedy jako kritici Tak. toho systému. Ve skutečnosti to žádní kritici systému samozřejmě nejsou, jinak by vnímali tu návaznost, tu komplexnost, jinak byli by schopni aplikovat své zkušenosti z manipulací na novou manipulaci. Ale nejsou toho schopni. Já bych to... Ano, no, ještě poslední, Eva. Ano. Můžu jenom, já si osobně myslím, že jsou to lidi, kteří se opravdu bojí být svobodní. A odmítají v některých aspektech převzít zodpovědnost sami za svůj život. Bohužel, tak to je a je potřeba si to přiznat, že to takto je. Ano, ono těch aspektů bude více, souhlasím, budou tam i různé ty charakterové, jo, sociální a tak dále. Bude toho víc, samozřejmě. A to všechno jsme se pokusili rozebrat v našem dnešním rozhovoru, takže takové naše doporučení na závěr, buďme ohleduplní, ale nežijme jenom z obavy z jedné nemoci, na kterou se snaží fixovat naší pozornost, psychiku i mentalitu. Platí stále to stejné, pohyb venku, na slunci, pokud není zataženo, zhluboka dýchat, čerstvý vzduch bez roušky, protože kyslík je ta nejspolehlivější dezinfekce a okysličení našich plic, dýchacího ústrojí, našeho organismu, kvalitní strava v přiměřeném množství, samozřejmě podle našich finančních možností, umět se zastavit, relaxovat, odpočívat, nebýt tak třeskutě hektičtí. A když si tomu dáte nějaký ten výtečný bylinkový sypaný čaj během podzimního sychravého deštivého počasí, rozhodně tím nic neskazíme, ale hlavně, a to je tu nejdůležitější, opatrně s léky, které jenom tiší bolest, protože bolest je vlastně informace, na co bychom se měli zaměřit, ne co bychom měli chemicky potlačit a dál ignorovat. Takže přejeme vám, nepodléhejme modle covidismu a buďme zdraví. Našimi dnešními hosty, kteří nás provázeli dnešním vysíláním, byla publicistka Míša Julišová. Míšo, moc děkuji, měj se krásně a budu se těšit někdy příště. Ano, děkuji, přeji všem hodně zdraví a ať se dám daří. A druhým naším hostem byla blogerka Eva Hrindová. Evi, taky moc děkuji, měj se krásně a taky si budu těšit někdy naslyšenou. Taky přeju všem hodně zdraví a naslyšenou. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, buď stáhněte na našem mateřském webu Svobodného vysílače, anebo zavítejte na náš YouTubeový kanál youtube.com/c/radio-sv-studio-tapin-radio. Tady nám zanechte vaše komentáře, návrhy, postřehy k dnešnímu rozhovoru, co si myslíte o tom, o čem jsme tady mluvili, o tom, o čem jsme si tady povídali, budeme rádi za vaše komentáře. Prosím také klikněte na tlačítko odebírat v pravé horní části obrazovky, které vám zajistí, že budete odebírat i další pořady automaticky, které na Svobodném vysílači připravujeme a budeme pro vás vysílat. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám hezký zbytek večera. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.